Tak dobrý den, já vás vítám na dnešním semináři Ketkonu plus stavební konstrukce, jehož tématem jsou vytyčovací body. Ketkon stavební konstrukce nabízí podporu pro práci s vytyčovacími body. Tu podporu naleznete v kartě základní, kde v poli kresly jsou vlastně práce s body a konkrétně dnes se budeme bavit o těchto 4 funkcích. Jedná se o funkci na import vytyčovacích bodů na základě textového zdroje, textového souboru, pak vlastní vkládání vytyčovacích bodů do výkresu, aktualizace existujících bodů a výstup vlastně do tabulky, do výkresu nebo do Excelu. Jako první funkci začneme importem vytyčovacích bodů, kde se zobrazí dialog, ve kterém nahoře v sekci body přes procházet se načte textový soubor. Jehož obsahem jsou jednotlivé souřadnice. Jedná se většinou o výjezd totálky nebo souřadnice, které vlastně získáte, dostanete jako podklad. Samozřejmě jedná se při využití této funkce, jedná se o případ, že nedostanete výkres, kde už vytyčovací body jsou zaneseny, ale dostanete právě textový zdroj, textový dokument, ve kterém jsou jednotlivé body. Já tady mám několik souborů, využijeme třeba tento, kde po otevření toho souboru já vám ukážu jeho obsah, jakým způsobem to může být vlastně v tomto zdroji zadáno. Takže zde vidíte vlastně seznam, body jednotlivé jsou očíslovány, následně je zobrazen v nějakém pořadí, třeba souřadnic Y, X, Z, jednotlivé souřadné body a může následovat popis toho bodu nebo kód toho bodu. Je nutné se do toho při tom importu nejprve se do toho souboru, do tohoto zdrojového souboru podívat a zjistit, v jakém formátu tam jsou zadané jednotlivé souřadnice. Takže zde vidíme, že je Y, X, Z. Máme zde uvedeno číslo bodu, máme zde uveden vlastně popis toho bodu nebo kód toho bodu. V tomhle případě je to popis. Tak, takže tento soubor vybereme, dáme otevřít. No a nyní v tomto panelu pro zadání vlastně vlastností těch bodů zadáme nejprve vlastnost toho vlastního bodu. To znamená, máme tam číslo, zatrhneme číslo bodu a teď zadáme, v jakém pořadí ty souřadnice jsou právě v tom zdrojovém dokumentu, v tom zdrojovém souboru, který budeme importovat. Takže zde zadáme Y, X, Z. Kód bodu neboli popis bodu tam také máme, tak ho také zaškrtneme. Dále se zadává hladina, do které ten vlastní bod se bude vykreslovat. Já možná tady na začátku bych to udělal přes hladiny CADu. Tady máte možnost volby buď aktuální hladiny, anebo přes další se dostanete vlastně do systému klíčů hladin Ketkonu, ze kterého můžete vybrat vlastně libovolnou hladinu. Já to udělám jednoduše, že si tady nastavím vlastně aktuální hladinu, vlastně CADu, třeba na hladinu, která se jmenuje stávající a do ní provedu vlastně import těch všech bodů z toho textového souboru. Takže tady dáme, že to chci vykreslit do hladiny aktuální. To je ten vlastní bod. No a dále všechny položky jsou v podstatě volitelné přes tady ta zatržítka. A to jsou věci, které co všechno se kromě toho vlastního bodu vloží nebo zobrazí ve výkresu. Tak pokud tam chceme vidět číslo bodu, tak jej zatrhneme a zase do jaké hladiny se vykreslí a kde ten text, to znamená, tu bude textově popsaný ten bod, to číslo bodu, tak v jaké vzdálenosti, respektive kde vzhledem k tomu vlastnímu bodu bude v tomhle případě číslo bodu umístěno. To samé platí pro kód bodu, to samé platí pro souřadnice a zde ještě máme u těch souřadnic volbu, v jakém formátu si ty souřadnice chceme vidět. Jestli chceme vidět XYZ nebo jenom XY a možnost zadání vlastně jednotek, přesnosti, jaký použijeme oddělovač vlastně na jestli čárku nebo tečku. Ten vlastní bod se vykreslí do výkresu ve stylu vlastně bodu daného CADu. Tady ještě druhá možnost, že ten bod bude mít vlastní značku, kterou si zde můžeme vlastně z této nabídky vybrat.
Toto využijeme třeba, až budeme vkládat vlastní body a budeme chtít odlišit od těch stávajících bodů, které byly naimportovány z tohoto souboru, tak ty vlastní body potom označíme vlastně jiným způsobem, aby nám vlastně nesplývaly. Takže toto nyní nevyužijeme, vykreslíme podle stylu bodu, který si následně nastavíme potom v CADu. No a velikost těch popisných textů, šířkový faktor je možné zadat sem. Jinak ty texty se vykreslují jde aktuálně o stylu textu, který je nastaven vlastně v tom daném výkresu. Takže na OK se provede ten import. Tady ještě se zobrazila v podstatě hláška nebo informace o tom, že nějaké dva řádky, řádek 1 a řádek 2 se nebude importovat. Je to z toho důvodu, to byl vlastně ten oddělený tím křížkem, ten popis vlastně, tady to číslo bodu a tento křížek, takže to jsou stejné věci, které nejsou importovány. Dále je možné, že tady třeba může být vypsáno, že tam nějaká chyba. Někde v tom souboru může vám chybět třeba souřadnice, takže na tyto řádky, jakoby chybné, to zde upozorní a vy pak můžete zpětně jít do toho výkresu a případně to opravit. Takže já tady dám pokračovat. Tak a došlo importu těch bodů, pokud se na ty body zazoomuje, podíváme se, tak tady v CADu, pokud v podstatě je to třeba ve větších souřadnicích, tak je ten výkres třeba zregenerovat. Takže dáme RE, stačí napsat, Enter a došlo k regeneraci toho výkresu a samozřejmě už to zobrazení vidíme korektně. Co se teda vykreslilo? Vykreslilo se podle toho, co jsme zadali, číslo bodu, ten vlastní bod je zde, ten se nám nyní zobrazuje jako tečka, protože v tomto výkresu je aktuálně nastaveno ve stylu bodu, že se má zobrazit jako tečka. Zobrazily se souřadnice a zobrazil se ten vlastní popis. My teď budeme chtít změnit ten styl bodu. To se provede v kartě nástroje, je přímo vlastně funkce styl bodu. Pomocí níž si řekneme, že nyní vidíte aktuálně zde text tečka, že to bude třeba tento křížek. A vykreslíme. Teď ten křížek je zadaný v podstatě ve velikosti, která je vlastně stálá v podstatě k danému zobrazení nebo k dané ploše. To si lze zde taky zadat, jestli chceme to zobrazení, tu velikost toho zobrazeného bodu, takzvaně relativní, to znamená podle regenerace se vám v podstatě ta velikost je furt stejně velká, na tom výkresu nezávisle na zoomování, na přiblížení nebo oddálení té pracovní plochy, anebo absolutně, to znamená vždycky, že bude třeba 5 jednotek. Tak dáme tady relativní, aby třeba, když takhle odzoomujeme, aby prostě ty body byly při každém tom zoomu vidět. Tak, takže to je vlastně k tomu importu těch vytyčovacích bodů. Další funkce, která tam je na vkládání vlastních vytyčovacích bodů, tak můžeme třeba tady zadat, dáme si hladinu nové, pomocí křivky tady třeba nakreslíme nějakou čáru nebo nějakou entitu. Tak, je to entita teda bod, takže když jsem se chtěl chytnout na ten bod, tak jsem si zapnul v úchopových bodech, že se chci chytat na entitu bod. Takže něco třeba takto nakreslíme. No a chceme tam dodat vlastně další, nebo chceme to popsat svými vlastně vytyčovacími body. Takže opět karta základní, zde body a vložit vytyčovací bod. Je to v podstatě, ten dialog je podobný, jako byl při tom importu. Zde si zadáváte přímo číslo bodu, tak můžeme zadat třeba 300. A opět a hladina aktuální, můžete si sem zadat i kód bodu textově, pokud ho chcete tam vidět. Ono v podstatě nejde o to, ani tak, jestli ho chcete vidět, ale třeba ho chcete mít pouze v tabulce. Takže tady ho můžete zadat, ale když ho tady nezaškrtnete, tak vám nejde do toho výkresu. Jo? Ale ten popis je tam zadán a pak půjde do té tabulky. Tak, asi takto. Nebudem to zetově nějak umístěvat, já to dám zetově do nuly. Samozřejmě bych ten bod mohl jakoby zvednout zetově, aby se mi zobrazila případně zetová souřadnice, ale dělat to nebudeme. Tak, takže takto vlastně automaticky mi sem skočí další číslo v pořadí, takže 301.
Funkci můžete opakovat enterem, když kliknete na enter, funkce se zopakuje. Je teda třeba to vždycky jakoby v tom dialogu odkliknout a tím vlastně zadat vložení toho dalšího bodu. Pokud bychom chtěli aktualizovat, to znamená, chceme udělat nějakou změnu na stávajících bodech, to znamená, jedná se o body, které jsme buď naimportovali přes tu funkci import vytyčovacích bodů, anebo vložili vlastně jednotlivě přes tu funkci vložit bod, tak třeba já zde chci přepsat tady jsem zapomněl přepsat ten kód toho bodu, ten popis, tak použiju funkci na aktualizaci vytyčovacích bodů. Nejprve tady ten jeden kód bodu. Aha, tak to se omlouvám, ten kód bodu tady přepsat v tomto případě nelze. Tak já doufám, že to je přes Attribute, připíšeme to zde. Tak, pokud bychom chtěli udělat nějakou jinou změnu, třeba zaktualizovat souřadnice, já třeba tady provedu protažení, že tady změním třeba tu trajektorii vlastně té cesty a potřebujeme přepsat ty souřadnice. Samozřejmě nyní nejsou aktualizovány automaticky, ale je na to zde funkce aktualizace vytyčovacích bodů, na základě níž, když provedeme výběr, tak konkrétně ta aktualizace těch souřadnic, k tomu slouží vlastně tato volba, aktualizovat souřadnice podle aktuální polohy toho bodu. Jinak v té aktualizaci můžeme měnit pozice, můžeme právě vypínat, že třeba tam nechci vidět kód bodu a nechci tam vidět souřadnice tam chci vidět, tak jenom ten kód bodu vypneme. Jo, a dojde vlastně k tomu dočasnému jakoby vypnutí. Zase přes tu aktualizaci to můžu kdykoliv zapnout. Kdybych třeba u těch stávajících bodů, u některých nebo u všech chtěl třeba zobrazit ještě zetovou souřadnici, tak ty body opět vyberu, tady si přepnu zobrazení na XYZ a dojde zobrazení i té zetové souřadnice. Takže ta aktualizace zde slouží vlastně jako takový správce, takový manažer těch všech vložených vytyčovacích bodů, pomocí něhož můžete dělat změny viditelnosti těch jednotlivých textových popisů, aktualizovat tu polohu, nebo respektive polohu bodu s aktualizačním posunutím ve výkresu, ale aktualizovat ty souřadnice, ten textový popis, výpis té souřadnice a další věci. Můžete právě měnit také tu grafickou značku, takže pokud já chci, aby ty nové body byly graficky odlišeny, kromě té hladiny, ale aby měly odlišený i vzhled té grafické značky, tak opět přes tu aktualizaci ty body vybereme a zde já si zapnu, že chci vlastní grafickou značku, no a zde z nabídky vybereme nějaký jiný vzor nebo jiný vzhled toho vlastního bodu. Opět zadává se zde hladina, zadává se velikost té značky. To je teda v tomto případě jako i v absolutních jednotkách. Tam už nelze ty vlastní značky přepínat, jestli chceme relativně nebo absolutně, respektive jsou vždy absolutně. Takže došlo vlastně zobrazení těch vlastních. Takže kdybychom pokračovali dál a chtěli zase další bod, tak opět už přes tu funkci vložit vytyčovací bod, kde máme číslo, vlastní značku a vykreslíme, vložíme do výkresu. Takže to je aktualizace těch vytyčovacích bodů. No a jako poslední je zde funkce tabulka, v podstatě výstup vytyčovacích bodů opět zpětně do tabulky. Je zde použitá standardní vlastně tabulka Ketkonu, to znamená i jiné funkce, jiné výstupy mají tento systém vlastně tabulky, kde vy tady v upravit sloupce si zvolíte, co v té tabulce všechno bude, to znamená ty informace, které jste zadali o tom bodu, třeba o tom kódu a tak dále, jestli je chcete taky zobrazit v té tabulce. Můžete si opět tady zvolit pořadí vlastně těch souřadnic, jestli tam ten kód bodu nechci ho vidět a podobně. No a ta tabulka, opět je možné tu tabulku vykreslit nebo nechat vygenerovat do výkresu, do Excelu, do Wordu, OpenOffice, jakoby tabulka nebo Excel za OpenOffice je zde dostupná. Takže dáme výstup například do Excelu a dojde k naplnění té tabulky na základě toho aktuálního stavu výkresu.
Tak, tabulka se nám plní, teď buduje tam více. Ta tabulka se vytváří na základě výběru, takže já jsem provedl výběr vlastně celého výkresu, takže se tam zase zpětně všechny ty body vykreslily. Takže zde máme kompletní vlastně výstup. Teď vidíme ten popis, jak nešel editovat přes tu editaci, tak je možný samozřejmě ho zeditovat přesně prostě ručně textově v tom výkresu a ta změna je zapsaná do toho bodu a následně nám jde do té tabulky. Ta tabulka, stejně jako ostatní tabulky v CADCOM, není jakoby zpětně provázaná s tím výkresem, je to jednostranná, když řeknu jednostranný výstup, stejně jako když tisknete třeba výkres, posíláte to na plotter, na tiskárnu nebo tisknete to do PDF, tak to samé s těmi tabulkami. To znamená, že pokud je nějaká změna ve výkrese, dojde opět aktualizaci a vy už tabulku máte hotovou, tak v podstatě stávající tabulku smažte a pomocí 2-3 kliknutí tu tabulku necháte udělat znova. Protože ten vzhled té tabulky, toto jsme v podstatě tady zadávali, jak jsme si hráli s těmi sloupečky, přehazovali, říkali, jaký ten sloupec tam bude vidět, nebude vidět. To všechno lze uložit do šablony, jejíž název vlastně si zde zadáte a tím pádem tu šablonu pouze pak už vyberete nebo ji máte aktuální, takže už sem do té úpravy vlastně nejdete a pouze jenom vyberete výkres, řeknete si, kam chcete ten výstup, takže ten je taky nastavený z minula a dáte OK a ten výstup se provede. Tak já jsem nyní vybral jenom 3 body, takže ta tabulka je krátká, rychlá. Takže aktualizace tabulky se provádí vytvořením nové tabulky. Takže ty data vlastně se drží, ty aktuální data se drží v tom výkresu. Tak já vám děkuji za pozornost a někdy u dalšího dílu seminářů pro CADCOM plus stavební konstrukce naslyšenou.